jeden co dám, jen se svěží a doktorám. Co pamatuje, co pamatuje, Maria, teď váš čas. Terezie! Prostě budete nám pomáhat, budete zpívat Terezie. Já myslím, že to je naprosto jednoduchý, že to určitě všichni zvládneme. Tady vidím, že už jste se někteří zapojili i tancováním, tak já myslím, že i to zpívání zvládneme, že jo? Jo. Tak jo, Marie Terezie!